Smíchovské nádraží. Dojeli jsme do stanice Smíchovské nádraží, která byla jednou z konečných stanic prvního provozního úseku trasy V. Naši jízdu zde na malý okamžik přerušíme, ale to jen proto, abychom vám ukázali další veřejnosti nepřístupné místo. Naše souprava změní směr jízdy a odveze vás do obratu této stanice. Teď koukejte, jak tím ty lidi naštve, protože to tady přijeli. Naprosto dozasné nepustili lidi. A si povedeme zpátky. Jak kouká, jak nevědí, o co jde, něco zmatený. Že tady je historický metro na trase. Tady nemá to dělat. A teď. Oni mají směny říct metra. Oni mají po 2 hodinách maximálně přestávku, ale ty směny jsou někdy jsou tak Tak nic, no, tak nenastoupíte, no. Tam to jede. Tam se normálně nikdo nedostane. To říkal, Je lepší výhled. tam je to tam se nedostaneš. Jsem harvu. Teďka byste končil v práce. Podle mě. A je tak kousek. V těchto místech máte možnost vidět provozní zázemí stanice Smíchovské nádraží, které se nazývá Stanoviště provozního ošetření, zkráceně SPO. Zde se prováděly nejen obraty souprav, ale i revizní prohlídky a drobné opravy. Důvodem byla předepsaná pravidelná prohlídka tzv. P0, kterou po každých 8 až 12 hodinách provozu původní soupravy vyžadovaly. Proto bylo nutné tyto prostory trochu uspůsobit. Při pohledu na vedlejší kolej vidíte servisní kanál, který umožňoval technikům dostupnost k zařízením soupravy, která jsou umístěná pod vozem. Pokud souprava měla závažnější poruchu, musela odjet na opravu do depa Kačerov. Teďka se vlastně to, co jsme si říkali na hale, to znamená prakticky zpátky výběru kilometra 85. Bčko nedělal vlastní depo. Já se ještě kouknu z okýnka, nebo je přijít zase. Takzvaně P2, a teď jsme to všechno jezdí od nějaké 4. hodiny raní a do nějaké půlnoci, takže už možná všichni jsou to, co se dělal skutečně celý den. Jezdila jenom jako ty 4, 12, které polední odpolední, ale jezdila skutečně celý den. Už možná a aby odtud nemusela pokračovat. A tam, když se to udělala a se dělala zpátky, tak vlastně proto vznikly i na trase vlastně taková takzvaná stanoviště provozního ošetření. Ta SPOčka, to SPO, stanoviště